Takže nazdar lidi, a já vás vítám u 6. dílu ze Strongholdu. Naposledy jsme skončili tam, že jsme se spojili s hadem, což je docela blbá věc, spojit se s hadem. A zničili jsme armádu pana Depuce, neboli Krysy. A teďka budeme na další misi, která se jmenuje The Red's Last Stand. Takže poslední bitva jeho asi. Takže nás konečně opustí pan Krysa a my se budeme moct přesunout k dalšímu. A půjdeme na to asi rovnou. Takže start mission. I expect nothing less from that double dealing reptile. I will deal with him myself. In the meantime, we have had some good fortune. Whilst the rat has been running around the county like a headless chicken, a small force has stolen into and captured his own castle. He is currently charging home to retake it, and I want you to go there and take charge of our garrison. Why didn't you intervene sooner? No one asked me. These rebels have had too many easy victories against us. He's making us look weak. Make sure they don't succeed this time. I'll go break some eggs. When the pig was born, it is rumored he looked so hideous that his parents abandoned him in the street. Whatever the case, it is known that he was taken in by a group of traveling bandits who raided small towns and villages throughout the homeland. Whilst growing up with this small army of rogues, he was vastly underfed. However, after developing a crude but effective understanding of basic military tactics and being nominated as their leader, the pig made sure that he had first call on the best foods after each raid and has overeaten ever since. Defend the rat's castle against its former owner. It is very badly designed, so you will need to strengthen it. Time spent finishing his moat would be well spent. This is an excellent opportunity to finish off one of the tyrants for good. Tak, když se rozumí anglicky, už to přesně ví, ale jinak pro ty, co ne, tak jak rat nebo Krysa pobíhal po celém státě jako bezhlavá slepice a my jsme mu mezi tím obsadili ten hrad. Takže on teďka jede zpátky, aby se ho znova přivlastnil. A my ho musíme obránit vlastně. Už tady podle mě bude i Brase, což je další. Jeden lord, který je náš nepřítel. A myslím, že už používá trošku vylepšenější a lepší jednotky. Takže to bude určitě velká zábava, bude to ještě větší zábava potom. Stargame. Tak, tohle to je náš hrad. Máme tady nějaký různé věci. Jinak teďka u Stronghold běží na velkém rozlišení. Jak můžete vidět, myslím, že to video bude dokonce ve Full HD, pokud se mi to nebude moc sekat nebo něco takového, když to neočekám, že by se tohle sekalo. Instructions. We await orders. Yes. Moving off. Archers ready. Každý do jednoho rohu. To je efektivnější. A teďka si musím kouknout, jestli tady někde je něco, co vyrábí ještě něco dalšího, že jo? Ne, není. Takže nemůžeme ani postavit, že jo? Můžem. Dobrý. Takže máme tady jeden na luky. Aktuálně by bylo asi dobrý dva. A koukneme se na naší populaci, jak tady... Jo. A co máme na výběr? Můžeme vařit pivo, takže to určitě uděláme. Protože pivo je důležitá surovina, že jo? To i dneska je důležitá surovina. A můžeme už, jo, můžeme buttings, ale nemůžeme, protože, no víte proč. Když tak z čeho získáváme jídlo? Jen tak by mě zajímalo. Jo, tady z toho jednoho, jasný, no. Takže postavíme ještě tady to. Jako tady.
Wood needed. No, tak stejně teďka ještě nebudu k ničemu, musím nejdřív zasít a všechno to vypěstovat, jo. Tady máme nějaký kopeníky. Rychle vidíte z toho příkopu. You can count on us. No, myslím, že tentokrát se nemusíme bát žebříku. A máme nějaký další věže třeba? Máme třeba věž? Jo, máme věž, bezva. Takže si ji postavíme určitě. Postavíme ji sem. No, počkej, kde je rozcestník? Kde je rozcestník? Tady. Ještě někde? Ne. Tak. I need help. My boy is yours. My lord? Shut up. I've sent a troop of men to your castle. Command them and they will retake it. A už máme konečně jednoho lučišníka, protože lučišníci jsou hlavní. Mě ani tak nějak nezajímají ty ostatní. Dokud nemáme košeníky. Tak, tady už pomalu obdělávají naše políčka. A kde vůbec máme sýpku? The pig's troops are attacking. No, pig útočí. To je od něj určitě hezké. We await orders. The apocalypse is upon us. My boy is yours. Tohle je hlavní. Ready. Where are we going? Piece of cake. Always ready. Off we go. What'll it be? Yes, my lordship. We're leaving now. Off we go. No problem. This'll be easy. Říkám, když máte dost lučišníků, vyhrajete všechno. To je sice hezké, ale kde je sakra ta sýpka? Jo, tady je sýpka. Já vím, že nám dochází jídlo. Taky už na tom pracuju. Nepovažuji se mi říkat, co mám dělat, nebo tě hodím do kopky. Čašku! Proč mám vždycky pocit, že mě trolí? Co dělaj? Jo, nějaký tanec divný. No. Asi jim to povedlo zničit. Stojíme zpátky naši druhu. No, to vypadá docela rychle. Jako docela rychlá mise, takže možná v tomhle díle stihnu víc misí, než jenom jednu. I když. Nevím. Instructions. We await orders. No, dneska mám v plánu natočit více dílů, takže hezky předtočené díly, které vám budu pak spamovat přes celý týden. To určitě nemůže nikomu vadit. Pokud máte rádi série Strongholdu, tak to musí být určitě pro vás aspoň dobré. A mě hlavní tohle. Teďka už to bude potřebovat mlýn. A na mlýn nemáme. Takhle. A sakra. Bych to obestavil.
Chtěl by to postavit tady obchodníka. Kdyby jsme měli dřevo. No, 12 dřeva. Přesně v tuhle chvíli nemáme vůbec žádné jídlo. Tak. Tohle by mohlo zajistit trošku jídla. Ta sýpka někde tady pod tím, ne? Tady. Ještě máme dost jídla. I have retaken the county, wrongfully claimed by the snake. Tak, dobrý. Konečně udělal něco užitečného. Celou dobu mi jenom nadávali. Tentokrát už udělali něco užitečného. Znovu získali stát, který nám sebral snake. Leaven, no! No, potřebuju ale to dřevo. Jo, už to. Tady je hezky. Sebrali už konečně věci. Jedna vyšla fakt nová verze na Stronghold, což vůbec nevím proč. Ani nevím, jak se to stalo, ale prostě vyšla. A já jsem z toho za to docela rád. Takže... Vy byste měli být taky, protože to uvidíte v HDčku, že jo? Co víc si přát. A myslím, že by mohly zmizet i ty okraje, co tam jsou vždycky u toho videa. Takže to bude určitě skvělé, že jo? A už tady jede další kráva. No já nepotřebuju tohle, já potřebuju dřevo. Já to, že ty nemáš žádný dřevo. Jo dobrý, on je jenom zapadlý v zemi. Tohle. To je moje priorita. We await orders. Archers, ready! Já už nesu jídlo. Konečně někdo nese jídlo. Our food stocks are dwindling, my liege. Mě zajímá, jestli se jim povede vůbec něco s tím jídlem udělat teda, ale tak. Jestli se to vrátí na 120, tak jsme v pohodě a nestrácíme žádné jídlo. No. 20 jídla. To je blbý. Tak. Wood needed. Tak. No taxes is one thing, but what about a small gift? Go on. Cože? Myslíte, že jsem debil? Dávat vám dárky? Koho to napadlo? Pravděpodobně potřebuji zřejmě konečně zjistit, co mám v plánu s nima. Když tady se asi nehodí byt ten. Tak potřebuji tohle. Wood needed. We await orders. Které pomalu bez toho faktoru strachu. My lord, moving off. Instructions. The stockpile is full, my lord. Jo, stockpile is full. Myslím, že zbořím tohle. Cože tam překáží?
Tohle je k ničemu. Tohle je k ničemu. Tohle je k ničemu. Tohle je k ničemu. We await orders. Needed, sire. No taxes is one thing, but what about a small gift? We await orders. Go on. We are on our way. Yes? Leaving now. Archers, ready. My bow is yours. Me lord? Moving off! Instructions! Musím tam udělat místo, a pak je tam můžu nacpat všechny. Yes? Archers, ready! My bow is yours. No dobře, tak ne. My lord? Budeme muset udělat svoji vlastní věž. Instructions, we are on our way. Je, proč jdu tam? We await orders. Proč jsem je tam poslal? We await orders. We are losing a little money, my liege. Já vím, že ztrácíme peníze. To si nevšímej. To si nevšímej, takhle. Takhle potřebuji pár pekáren. Proč si rovnou nevezmu to mouku? To fakt nechápu. You can count on us. Tell us what to do. Yes, my lordship. Proč jsem ho vůbec udělal? No to je jedno. Archers, ready! My bow is yours. We await orders, my lord. Leaving now. Jo, chci udělat vlastně tohle. To se mi zatím nevyplatí. Postavit tečka. No dobrý, takže tady už nic. Danger, my lord. A massive army of the rat will soon be upon us. Dobře, masivní armáda. To znamená víc ručníků. Recruits needed, sire. Kam všichni šli? Myslím, že přede mnou utíkají. I když nevím proč. Ne, podle mě se ztratili všichni do té krámu. A do těch věcí, co jsem postavil, možná to je trošku... lepštější. A poslední, nemá cenu spěchat, stejně tady jsou vždycky, se musí uklonit jako idioti. Idiot je jediné slovo, které jsem si povolil ve svých letsplayích. Takže pokud řeknu idiot, tak to myslím dobře. A message from the rat. You impudent upstart. I shall take great delight in dispatching you myself. Co si nemyslíš? Nevím, na co máš ty žebříky. Má vůbec nějaký techniky? Nemá. Jo, má tady dva. Vyšleme ven naše. You can count on us. Naší obří armádu. Počkejte. Jo, to už je poslední bitva. Takže tady to doděláme a budeme volní a budeme moct do další mise, kterou už vidíte v dalším díle. Takže to můžete těžit. Těšit? Ne těžit. Nemůžete přece těžit mise. To nefunguje. Tak. Tady to byl skvělý manévr, který dokázal zničit většinu jejich lučišníků. Piece of cake.
To ono bude stačit tady postavit to takhle. Oni tam doběhnou mnohem rychleji. Yes, my lordship. Obětujte se za mě. Už jdou na to, vidíte, jak se obětujou? Bezva, vyhráli jsme. Teďka si pustíme ještě závěrečné věci. Vrátila se nám krásná hudba. Co to bylo? Bože. Victory. No, lepší skóre než jsem měl předtím. To je skvělé. Pokračujeme. As the rat falls to your men in battle, the onlookers let out a roar of jubilation. Maybe there is a glimmer of hope for the nation yet. Tak, máme už tady krásný kus tohodle zaplněný. A teď se konečně vrhneme na Snakea. Vidíte? Tam nahoře máme Snake Domain. A to už vidíte, to uvidíte v dalším díle. Takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Pokud se vám líbilo ještě víc, tak dejte odběr, abyste viděli další videa. Pokud se vám video nelíbilo, tak dejte dislike. A do komentáře napište, proč jste dali dislike, abych se mohl zlepšit. Takže tohle už bude opravdu všechno. A čau čau.